Zdá se, že všechno běží, jak má. A já si tedy dovolím vás přivítat na dnešním webináři Korintu. Já se jmenuji Martin Bukáček. Rád vás takhle na dálku poznávám a potkávám. Dnes tu máme taky celou řadu známých tváří. Jsem rád, že tu vidím některé z vás, které jsem měl možnost potkat třeba v posledním roce na některých fyzických školeních, nebo jsme se potkali nebo různých vzdělávacích akcích. A dneska jsme se tady sešli proto, abych vám představil tento školní rok nebo tohleto nadcházející období, který jsme pro vás připravili, abychom vám trošku zjednodušili výuku a ukázali si ukázky výuky kolegů z praxe. Hned za malý moment představím několik učitelů, kteří tu jsou dnes s námi, a také si potom shrnuli některé základní funkce Korintu, které vám můžou usnadnit výuku a které si ukážeme, protože někteří z vás ještě ten Korint neměli možnost si pořádně osahat. Dvě technické informace. První, poprosím vás, pokud byste měli dotazy, pište mi je do chatu. Věřím, že z Microsoft Teams jste všichni docela dobře seznámeni. A určitě na konci potom bude čas na otázky, stejně tak jako na otázky na naše hosty. Takže potom vás poprosím, normálně se přihlašte tou ikonkou ručičky a já vám dám slovo. A druhá informace, dnešní webinář nahrávám, takže můžete všechno, co si dneska ukážeme, také zhlédnout v klidu z vašeho domova nebo z kabinetu, když si budete potřebovat cokoliv z toho webináře v klidu připomenout. Tak, agenda dnešního dne je tedy jasná. Představím novinky, ukážeme si příklady z praxe. Jak učí s Korintem, nám dnes ukáže paní Simona Bérová z gymnázia Educanet v Ostravě. Takže dobrý den, paní Bérová. Jsem moc rád, že jste tu dneska s námi. Máme tady také pana Jana Šperla z gymnázia Hostivice. Pane Šperle, zdravím i vás. My už se známe trošku delší dobu. Vy už Korint používáte standardně několik let. Takže těším se i na vaši přednášku. A taky jsem moc rád, že tu máme dneska Erika Baču, kolegu Simony Bérové z Educanet Ostrava. Erik Bača nám z pozice vlastně ICT admina, nebo toho, který podporuje technologie ve výuce na gymnáziu Educanet, Erik nám představí nebo sdělí svou zpětnou vazbu, shrne svou zpětnou vazbu z našeho čerstvě představeného rozhraní pro správu licencí, právě pro ICT adminy. Takže tak, dobrý den, zdravím všechny a určitě budu se těšit. I my se těšíme. Tohle to budou informace hlavně pro ty z vás, kteří se skutečně na vašich školách věnují správě techniky. Pro běžného učitele to třeba nebude tak podstatné, ale pravdou je, že i v této pomůce učitel může přidávat a odejímat licence libovolně žákům, takže i tady jsme vyšli vstříc zpětné vazbě ze škol. Tak, pak si shrneme nějaké klíčové funkce, které třeba dnes nezazní v té první části, a ještě jednou, to proto, že celá řada z vás s Korintem ještě nestihla začít pracovat, jsou tu školy, které čerstvě naskočily a používají Korint relativně čerstvě. Jsou tu ti z vás, kteří nás třeba potkali na některých akcích a teď mají možnost se podívat, jak se Korint používá v praxi. A někteří z vás už Korint používají dlouhou dobu, tak třeba alespoň ty novinky a ukázky výuky pro vás budou zajímavé. Samozřejmě bude čas na diskuzi a vaše otázky. Tak. Pojďme na to. Chtěl bych vám teďka ukázat, co nového jsme si pro vás v Korintu připravili. A úplně tou hlavní věcí, kterou bych chtěl dneska ukázat, jsou virtuální zážitky.
Vy, kteří Korint používáte, víte, že všechny předmětové knihovny jsou takhle seřazeny do takových přehledných kategorií podle předmětů nebo témat. Hlavně přírodní vědy. Co vlastně najdete až tady ve spod a co může někdy zůstat trošku schované, jsou právě knihovny se zážitky 360 stupňovými a také 3D tisk. K oběma se teďka chci trošičku pověnout. Ti z vás, kteří nás sledují už delší dobu, ví, že Korint obsahuje nějakých 1500 3D modelů a v posledních letech jsme neustále přidávali právě ty 3D modely, jo? Jako koloběh krve v srdci, oběhová soustava, prostě obecně témata, které jdou napříč různými přírodovědnými předměty. A ty zážitky, které teďka rozkliknu, abych vám je ukázal, jsou v podstatě trošku nový typ obsahu, který jsme už třeba před rokem v Korintu představili, abychom ho odpilotovali a získali vaši zpětnou vazbu, zjistili, jak jsou pro vás použitelné, co na ně říkáte, jak se vám líbí. A to je právě ta knihovna a to je ten typ obsahu, do kterého teďka průběžně budeme přidávat další obsah. Takže jak už jsem psal ve webináři, těch původních 10 se rozšířilo na 30 zážitků a dalších 20 bychom chtěli přidat do konce tohoto roku. A potom i v nadcházejícím roce toto bude jako jedna z nejdynamičtěji rostoucích knihoven. Tady najdete témata, které jsou průřezem jednotlivých knihoven, které v Korintu jsou. Já se tady jedno otevřu. Jedná se o 360-stupňový zážitek nebo video, které je vlastně o přirozeném výběru. A uvnitř tohoto toho videa se vlastně můžete rozhlížet. Takže tak, jak jste zvyklí se v Korintu pracovat s 3D modely a jimi otáčet, tak tohleto video naopak vám umožní se v tom videu rozhlížet. Co vy v tuto chvíli neslyšíte, je takový výklad, to znamená, tohle je video, ve kterém žáci se mohou věnovat studiu samostatně. A zrovna tady kolegyně dělá výklad o tom, jak funguje ten přirozený výběr. Takže žáci si buď můžou tento obsah nasadit na brýlích ve virtuální realitě, a nebo mohou tenhle ten obsah použít prostě na svých počítačích, tabletech nebo klidně i mobilech. Já teďka ukážu ukázku přímo z brýlí pro virtuální realitu. Tak, otevřu si tady další okno. A teď si s dovolením nasadím brýle. Budu vám přednášet s brýlema na hlavě. A pro ty z vás, kteří třeba brýle pro virtuální realitu mají, ale zatím nemají obsah, ty brýle použili, tak teď možná budete mít tu možnost nebo nějakou inspiraci. Tak, já zkusím znova nastartovat to sdílení, že zatím to tam nevidím. Tak, už je to tam. Tak a vy možná slyšíte zvuk z reproduktorů těch VR brýlí. Já se teďka vrátím trošku. A to, co vy tady vidíte, je zase to video, respektive okno uvnitř těch brýlí, protože i v těch brýlích můžete používat internetový prohlížeč. Takže já v něm úplně normálně používám Korint, tak jak vy jste zvyklí na počítačích. Ale vlastně, když přejdu tady do imerzivního módu, tak já mám možnost si pustit tak, že já jsem uvnitř toho prostředí a toho světa. Takže já se teďka můžu rozhlížet po oběžné dráze Saturnu,
A tohleto video je zároveň výkladem po vesmírné sondě Cassini a historii nebo exkurzem do historie téhleté sondy, kdy lidstvo mělo možnost prostě vypustit tuhletu sondu v podstatě až na okraj solárního systému, naší sluneční soustavy. Jde o jako velmi jako pohlcující imerzivní obsah a jde o takovou hezkou ukázku toho, jak velmi jednoduše, velmi intuitivně můžete tu virtuální realitu používat ve výuce a stačí vám k tomu brýle a aplikace Corent. Tak já věřím, že stále vidíte, co vám tady ukazuju. Zdá se, že jo. A my za chviličku budeme procházet, respektive už procházíme atmosférou Saturnu. A to byl takový příklad toho, jak právě tyhle ty 360 stupňový videa fungují. A tady zase vidíte, že já normálně pracuji s tím Corentem, jako bych byl v prohlížeči a můžu i v té virtuální realitě klidně používat i to, co jsem běžně zvyklý, to znamená ty mikroskopické zoom snímky. Stejně tak, jako kromě těch 360 stupňových videí můžu používat také ty 3D modely. Opět, tohle to je něco, na co ti z vás, kdo Corent používají, jsou zvyklí, ale ve chvíli, kdy přejdu do takzvaného imerzivního módu, mám ten model přímo před sebou, tady na stole, skutečně jako kdyby byl živý, zvětšený, jako kdybych se zrovna chtěl pustit do pitvy srdce. Jo? Já si tady můžu znázornit ještě šipky, toku krve. Skutečně můžu strčit hlavu úplně do toho řezu srdcem, prohlížet si tady chlopně, jak chlopněmi proudí do komor srdce krev. Jo, samozřejmě můžu prohlížet takhle každý 3D model v tom Corentu. A stejně jako, jak už jsem říkal, ty 360 stupňové zážitky. Jo, 360 stupňů znamená, že se můžu rozhlížet okolo sebe. A ty fungují stejně tak jako ty 3D modely úplně perfektně v té virtuální realitě. Tak, tohle byla taková rychlá ukázka toho, jak může vypadat ta výuka s VR brýlemi. A já teďka půjdu dál do aplikace Corent, abych vám ukázal některé další novinky. Jo? Takže tohle byly zážitky. V dalších měsících můžete očekávat, pakliže už Corent máte zakoupený, že tam bude přibývat další obsah. Tak. Kromě toho, co stojí za zmínku v kontextu aktuální situace ve školách, to znamená vlastně jako migrační, nechci říkat krize, ale vlastně přílivu velkého množství ukrajinských uprchlíků, je právě to, že máme v aplikaci čerstvě jazyk ukrajinštinu. A vy jste už, zase ti z vás, kdo Corent používáte, a já už se potom k tomu vracet nebudu, jste zvyklí, že vlastně ta aplikace otvírá ty modely v jazyce, ve kterém vy máte nastavený prohlížeč, úplně automaticky. A tady dole v tom spodním panelu, kde najdete celou řadu funkcí, ke kterým se dneska ještě vrátíme, najdeme jazyk. A tady si můžete každý libovolný 3D model přeložit do jakéhokoliv jazyka, včetně ukrajinštiny. Ty z vás, který jsem přijel k vám na školu školit v posledním, dejme tomu, půl roce, tuhletu funkci znají, protože ji celkem standardně ukazuju. Nicméně ti z vás, se kterými se vídáme jenom online, možná tohle ještě neměli možnost zaregistrovat. Takže obsah je přeložen do ukrajinštiny. Nicméně, samozřejmě, víme, že ukrajinští žáci, studenti potřebují se učit i češtinu. Pardon, trošku mi vysklo v hrdle. A proto já zvolím dvoujazyčnou verzi.
když kliknu na dvoujazyčnou verzi, tak si můžu kromě té ukrajinštiny zvolit i jazyk, vlastně, do kterého překládám, anebo obráceně. Můžu zvolit jako primární jazyk češtinu a jako druhý jazyk ukrajinštinu. A vidíte, že každá ta jednotlivá část toho modelu vlastně má ten překlad v obou jazycích. A je samozřejmě na vás, jestli to chcete používat v češtině a ukrajinštině, anebo třeba v angličtině. Jo? Pakliže jsou tady školy, ti z vás ze škol, které používají metodu CLIL, to znamená, učí, vlastně inkorporují do výuky prvky vždycky dalšího cizího jazyka, nejtypičtěji třeba té angličtiny, tak tohleto se vám taky může hodit. Jo, takže tímhletím ve spolupráci s ukrajinským partnerem jsme se snažili pomoci školám v té aktuální situaci trošku více zapojit ukrajinské žáky a studenty do výuky. A budu moc rád, když mi třeba v průběhu takhle toho webináře dáte vědět, jestli tohleto je použitelná funkce, jestli se vám to líbí, nebo třeba jestli máte nějaký námět na zlepšení, klidně mi pište. Budu rád, když to bude trošku interaktivní a když si u toho můžeme i potom trošku povídat, nebo se k těm vašim dotazům můžu potom také vrátit. Tak, co dalšího v té aplikaci najdeme? Co vlastně kromě těch 360 stupňových videí přibývá aplikaci nejvíc, jo, protože ty 3D modely tam cítíme, že tam už ta knihovna je velká dost, tak jsou vlastně nové učební materiály. Takže my se teďka soustředíme na to, abychom vám ukázali inspiraci, jak s Corintem učit. Opět, ti z vás, kteří se sledují naše webináře a kteří už Corint nějakou dobu používají, nebo kteří prošli fyzickými školeními, tak ví, že tady v sekci Moje knihovna můžou najít učební materiály. A učební materiály, když na ně kliknu, mě dostanou na web Corintu a tady se můžu podívat na různé kategorie toho, co mi může připomenout, jak s Corintem učit. A nebudu zacházet úplně do detailů všech těch jednotlivých funkcí, konec konců přípravy od učitelů a učitelské příběhy dnes pokryjeme tím, že tady máme možnost přivítat několik hostů z řad učitelů. A co bych chtěl vlastně teďka specificky zmínit, je to, že tady máme dvě nové kategorie. Jednou z nich je virtuální realita a jednou z nich jsou vystřihovánky. A ti z vás, kteří používají třeba desktopovou verzi Corintu, tak ví, já se teďka vrátím zpátky k těm 3D modelům, tak ví, že třeba v geometrii nebo v některých dalších knihovnách najdete papírové vystřihovánky, které vám umožní vytisknout obsah, hlavně geometrická tělesa, jako ve třech rozměrech. Jo? Takže tady jak vypadá ten výsledek a tady je šablona. Nicméně v desktopové verzi vy nemáte možnost, pardon, v té online verzi, kterou já teď používám a na které stavím dnešní prezentaci, dneska budu používat hlavně webovou verzi, tak já tady nemám možnost tu šablonu stáhnout. To máte, tu možnost mají jenom ti z vás, kteří používají desktopovou, tu offline verzi. No a já, a proto my jsme se rozhodli, že všechny tyhle ty vystřihovánky my vám dáme na jedno místo do těch učebních materiálů a tady vlastně v PDF-ku můžete najít šablony k vytištění, vystřižení a složení všech těch geometrických útvarů, který my v tom Corintu vlastně máme. Jo? Takže tady v těch učebních materiálech vy si je můžete stáhnout a vytisknout. Jo? Není to přímo v té aplikaci. Další věc, která tam přibyla, je virtuální realita. Takže my už vlastně průběžně sklízíme zpětnou vazbu a příklady z výuky ze škol, které používají Corint s naší virtuální realitou. Tady jsou vlastně takové dvě ukázky výuky z VR z našich webinářů v předchozí části tohoto roku. A vlastně průběžně budeme přidávat další metodiky pro virtuální realitu. Jak už jsem říkal,
celá řada z vás na tu virtuální realitu teďka přemýšlí. Co je třeba říct, Národní plán obnovy, ze kterého vlastně školy teďka mají k dispozici celkem zajímavé zdroje pro zapojení, aktivizaci žáků, tak aby oni sami používali ty zařízení jako digitální pomůcky, tak vlastně Národní plán obnovy umožňuje nákup jak virtuální reality, to znamená softwaru, tak brýlí pro virtuální realitu. Takže pak, když prostě nad tím přemýšlíte, třeba jste měli pocit, nebo vedení školy mělo pocit, že neví, jak na to, nebo nemá zdroje, tak připomínám, že Národní plán obnovy tohleto umožňuje. Co vlastně ještě zmíním jako takovou věc, která stojí za pozornost a možná, že někdy tyhle ty přípravy na hodinu zůstávají trošičku stranou, jsou trošku v té aplikaci takové neviditelné, jsou právě tady ty metodiky, respektive přípravy na hodinu, ve které vy už můžete rovnou vzít. Díky tomu, že oni jsou ve Wordu, si můžete libovolně upravit a použít ve výuce. Všechny tyhle ty přípravy, které tady máme, fungují jako tak, že obsahují vlastně už odkaz na ten 3D model. Takže já můžu tak na ten model kliknout. A mě by se měl otevřít ten model přímo v aplikaci Corint. Tak, musím zjistit, proč tomu tak není. Šup. Open link. Jo, klasický control a klik na kurzor mi otevře vlastně daný odkaz. Nevím, proč to teďka neběželo, ale vidíte, že vlastně ještě jednou to ukážu. Musím ještě jednou. Jo, kliknutím na ten 3D model. Já otvírám, nebo na obrázek toho 3D modelu, já otvírám ten 3D model v aplikaci Corint. Jinými slovy, tohleto je příprava, kterou my jsme vytvořili pomocí našeho doplňku Lifelike, respektive Corint Screenshots pro propojení Office 365 a aplikace Corint. Takže cokoliv, co vy v tom Corintu děláte, vy můžete taky sami nafotit a vložit jednoduše do svých příprav. Jo? Tady vidíte, že já tady mám nějakou fotku s rozšířenou realitou, k tomu se ještě dostaneme, nějaké fotky detailu rostlinné buňky, živočišní buňky, nějaké detaily srdíčka, které jsme měli možnost vidět v té virtuální realitě. Ale co chci připomenout, je právě práce s těmi QR kódy. Schválně si zkuste ten QR kód načíst, takhle na mobil. Je to v podstatě něco, co pro vás budeme i dál vyvíjet. Budeme vytvářet další přípravy, které budou kombinovat práci s digitálními materiály a tiskem. A schválně zkuste si ten QR kód načíst. Zkusím. A otevře se vám 3D model. Jo, takže tohle to je tip na výuku, která umožňuje připravit si hezky přípravy s 3D modely, s odkazy na 3D modely a vytisknout je a umožnit vašim žákům používat svá vlastní zařízení jako mobily, anebo jim prostě rozdat tablety a používat vlastně ty QR kódy přímo z tablety. Jo? Takže ještě jednou, tohleto je ukázka přípravy, kterou my máme takhle v učebních materiálech. Zpátky sem. A tyhle ty přípravy my budeme dál rozšiřovat. Co teďka chci představit jako úplnou novinku, protože pár těch příprav, nebo některé ty přípravy my v tom Corintu, respektive v těch učebních materiálech, máme už delší dobu. A to, co tam nově přibylo, jsou teda ty vystřihovánky a virtuální realita a spoustu dalších příprav učitelů, takže doporučuji otevřít i tuhle tu kategorii, tam je spousta nových videí od učitelů, jak používají Corint. Tak kromě těch nově přibývších kategorií, já vám chci ukázat jednu takovou věc,
kterou vy v té své aplikaci neuvidíte, ale je to něco, co pokud budete mít zájem, můžete s námi otestovat, a to je výuka. Sekce výuka je něco, co tady vidím jenom já, a je to něco, co jsme zatím nasadili v amerických školách. Jo? To znamená, vy tady vidíte přípravy pro učitele a studentské kurzy, ale je to obsah, který je nalinkovaný na americké standardy. Nicméně, z naší zkušenosti, to, co jsme zatím na českých školách otestovali, 80-90% toho, co tam najdete, vlastně je jako totožné s českými kurikuly. A to, co vám teďka chci ukázat, a to je ten luxus, který mají američtí učitelé oproti vám, je to, že my tady máme přípravy, ve kterých vy můžete využívat ty 3D modely přímo uvnitř těch materiálů. Jo? Takže vidíte, že já jsem tady jako v přípravě na hodinu, tady je nějaký výklad, ale pozor, ten je v angličtině. Tak když kliknu na ten model, tak jej můžu otevřít buď v té přípravě, anebo takhle kliknutím na tu obrazovečku přímo ve 3D v Corintu. Jo, takže tohle to už funguje trošičku jinak, než tyhle ty naše přípravy na výuku, které děláme pomocí Wordu a který vy si sami můžete upravit, jo, který najdete v těch učebních materiálech. Už to rovnou zavřu. A funguje to tak, že vy prostě tím, že vy ten model můžete prostě použít, tak kde pak jsem? Zpátky, jo. A vy ten model můžete využít přímo v daném dokumentu. Tak a já vám to teďka ukazuju proto, abych zjistil váš zájem, jestli tohle to je něco, co si umíte představit, využít klidně i v té angličtině, odpilotovat to, ať už učíte pomocí metody CLIL, nebo prostě je pro vás důležitý, že máte nějakou takovouhle přípravu. A to je jako za prvé. A za druhé, jestli byste měli zájem o to, aby jsme podobné typy materiálu pro vás přeložili do češtiny a nabídli je vám právě třeba ve Wordu tak, abyste je mohli sami modifikovat a upravovat. Jo? Zkušenost, kterou máme od vás, respektive ta zpětná vazba, kterou nám dáváte, je, že nestojíte úplně tolik o to, abyste měli stovky různých lekcí, na které nemusíte sáhnout, protože vy sami vždycky učíte stejně podle individuálních HVP vašich škol a máte radši, když si můžete modifikovat vlastní přípravy na hodinu. A proto vlastně jsme to zatím v Česku nenasadili, ale když bychom pro vás připravili takové trošičku stručnější, menší verze přeložené do češtiny, tak by mě zajímalo, jestli je to potom něco, s čím by se vám líbilo učit. A ono by to právě, pardon, teď jsem si otevřel něco, co jsem nechtěl, ono by to právě vypadalo právě jako to, co jsem vám ukázal před chvílí, což je vlastně taková příprava v tom Wordu, kdy kliknutím na ten model vy jej otvíráte v Corintu. Takže tady máme dvě možnosti. Buď můžete odpilotovat a zažádat o přístup tady vlastně k té anglické verzi, a to vám prostě nabízím, protože je to prostě taková exkluzivní možnost pro vás. Jo? Takže to, co jsem vám ukázal, tady přímo uvnitř toho materiálu můžete otáčet 3D modely, nicméně to je v angličtině. A nebo zde je pro vás lepší mít to takhle ve Wordu a cokoliv, co v tom Wordu je, si můžu upravit. Ale, což je samozřejmě pozitivum a je to v češtině, ale samozřejmě, když chci otevřít ten 3D model, tak kliknu na open link, nebo otevřít ten obsah a můžu jej otevřít takhle vlastně v té aplikaci. Jo, tak napište klidně do chatu, co si o tom myslíte, co vám přijde praktičtější, já si rád nechám dát zpětnou vazbu a my se podle toho u nás v firmě nějak zařídíme. Jo? Takže tohle je taková jako exkluzivní věc, kterou vlastně dneska v Česku ukazuju úplně poprvé, něco, co prostě máme ve Spojených státech, ale zajímalo mě, jestli vy tady v Česku si umíte představit vlastně učit podle sice amerických osnov a z materiály z angličtiny,
ale je to zase, jako řekl bych, docela výrazná přidaná hodnota, že už to tam máte všechno vytvořené od A do Z. Tak, jo, takže to je ta sekce výuka, kterou tady mám jenom já, ale vy u sebe nevidíte, pak když ji budete chtít, můžeme vám ji na otestování přidat. Tak, takže to byly nové metodiky, nové vlastně pilotní přípravy na hodinu s 3D modely. Ukázali jsme si taky ta 360 stupňová videa, ty VR zážitky. A ukázali jsme si ukrajinštinu. A já bych teďka chtěl zmínit spíš velmi stručně něco, co je relevantní právě pro ICT adminy, koordinátory, ty z vás, kteří se starají na školách o technologie a správu vlastně technických pomůcek. A to je vlastně systém pro administraci licencí. Já tady teďka otvírám spíš uživatelský manuál a chci vám jenom ukázat, že jak to funguje, je úplně super zrychleně. Vy jako nebo vaši ICT admini mohou přidávat a přidělovat licence Corintu různým skupinám, různým třídám a úplně jednoduše si spravovat vlastně přístup ke Corintu uvnitř vaší školy, protože že typicky předplatné Corintu, webové verze, poskytuje přístup na stovky účtů na vaší škole. Takže vy jako učitelé je můžete sdílet i s vašimi žáky nebo studenty. A samozřejmě mám teďka fluktuace ukrajinských dětí, přijdou a třeba za půl roku nemusí na škole být, tak je pro vás celkem jednoduché ty licence zase odejmout a předat je někomu jinému. Nebo typicky ze školy, ze základní školy odcházejí deváťáci a vy zase tu licenci můžete vzít a přidat ji třeba šestákům. Jo? Dřív jsme to dělali tak, že jsme tohleto všechno dělali tady my na straně Corintu a celá řada z vás má na školách hromadně nasazené licence od nás. Takže tam je to zase pro vás bez práce. Nicméně prostě víme, že školy by si rády ty licence spravovaly sami a měli tu flexibilitu s těmi licencemi nakládat tak, jak potřebují. Takže můžou vytvářet skupiny, můžou přidávat licence celým ročníkům, můžou poskytovat tyto práva taky učitelům a učitelé potom podle potřeby už můžou ty licence přidávat, odjímat. A je tam celá řada dalších funkcí, ve kterých tady nechci jít do detailu, spíš chci zmínit, že tohle to je něco, co můžete u vás na škole sdělit ICT adminům, že takováhle možnost a funkce je a že ji můžete společně s námi klidně otestovat. Je to zase něco, co máme jako v beta verzi, to znamená, není to úplně k dispozici všem, ale když nám dáte vědět, že byste to s námi rádi otestovali, budete to mít k dispozici i vy. Za několik měsíců to bude potom nasazeno na ostro. Tak, takže pojďme si to úplně super v rychlosti shrnout, protože já už předám informace, nebo pardon, předám slovo tady kolegům, kteří už čekají a těší se na to, aby mohli ukázat, jak Corint učí oni. Nebo s Corintem učí oni, takže ukázali jsme si virtuální zážitky, ukázali jsme si, nebo řekli jsme si něco o té hromadné administraci licencí, ukázali jsme si nové metodiky od učitelů, včetně těch nových příprav na hodinu s těmi 3D modely, které jsou pro vás k dispozici na testování. Ukázali jsme si ukrajinštinu a spíš jsem zmínil ten 3D tisk modelů. A možná tohle je něco, k čemu stojí za to se vrátit, protože na to se často ptáte. Tohle to je zase obsah, který vy sice ve vašich webových licencích vidíte, ale nemáte možná odemčený plný obsah. Tak já na to teďka kliknu a tady vidíte, že tady jsou desítky 3D modelů Corintu, který si můžete vytisknout. Já tady mám třeba adenin, prostě jo, molekulu adeninu. A v poznámkách mám instrukce, jak na to. Tady je soubor pro tisk, který si můžu stáhnout a potom poslat do 3D tiskárny. Takhle jednoduché to je. Ti z vás, kteří s 3D tiskem nemají úplně tolik zkušeností a třeba se necítí na to vytvářet svoje vlastní 3D modely, tak právě pro ty z vás je ten 3D tisk určený, protože jednoduše můžete kliknout na tisk a vytisknout to. Je málo situací, kdy uvidíte vaše žáky v takovém nadšení pro výuku, jako když si můžou prostě digitální obsah vytisknout ve 3D. Já tady mám právě takovou ukázku,
Doufám, že mě vidíte, když tak řekněte prosím, jestli vidíte i obsah mé kamery, na kterou vám to ukazuju. Pardon, ještě jednou. Vidím. Super, super, já jsem vás teďka neslyšel. Ano, vidíme. Super. Jo, takže tady máte prostě ukázku molekuly, kterou nejenom, že si můžete vytisknout, ale můžete si ji i složit právě podle toho návodu. Jo? Takže pro ty z vás, kteří jsou fančmakery ve 3D tisku, to možná tak zajímavé není, protože vy se s vašimi žáky prostě vytváříte vlastní 3D modely v Tinkercadu, v BlenderKitu, možná i z nástrojů od Officeu, ale ti z vás prostě, kteří by to s 3D tiskem rádi zkusili, ale zatím nemají ty zkušenosti, tak možná, že tohle je něco, co slouží za vyzkoušení, jo? Stojí za vyzkoušení. Tady je stratovulkán, včetně různých částí, které lze společně poskládat. Tady máme obratle, jo, každý jiný. A tady třeba mám ke složení šroubovici DNA. Jo, takže vlastně já si ji můžu jednak prohlédnout v aplikaci Corinth. Jo, když se podívám do souvisejících, tak tady to DNA mám normálně jako digitální model. Pak tady mám samozřejmě ten model digitální určený pro 3D tisk. Tady v ruce už ho držím vytištěný. Takže opět, pokud tohle je pro vás zajímavý, napište mi ideálně odpovědi na e-mail s pozvánkou na tento webinář a my vám tuto funkci rádi zpřístupníme. Je to opět něco, co testujeme. Takže já vám tady ukazuju dneska spoustu pomůcek, který v podstatě testujeme se školami, získáváme zpětnou vazbu a vy můžete být součástí vlastně našeho vývoje a dát nám zpětnou vazbu na to, jak se vám tyto funkce líbí a zda je to něco, co byste chtěli používat. Tak, takže to je 3D tisk a poslední věc, kterou vám chci jenom v rychlosti ukázat nebo říct o ní, než předám slovo tedy kolegům, je vlastně nová facebooková skupina, ve které se můžeme potkávat. A takže já tady sdílím teďka svou obrazovku vlastně svého facebookového profilu. Je to skupina Corinth v akci, inspirace pro výuku a do té my umožňujeme vlastně veřejný, otevřený přístup každému, kdo o to má zájem. To znamená, je důležitý vlastně tady operovat přes Facebook, ale vnímáme to tak, aspoň na základě zpětné vazby od vás, že prostě ten Facebook stejně řada z vás na inspiraci používá. Takže pokud se chcete připojit do skupiny, já vám potom jako výstup z tohoto webináře pošlu link na tuto skupinu. Připojte se a budete neustále vlastně v kontaktu s novinkami, kterými představujeme. Jo? Já vám posílám newslettery, děláme webináře. Někdy že jo, na vaší školu stavím s nějakým extenzivním školením, ale tahle ta skupina teďka bude něco, kde budeme v kontaktu, kde mi můžete dát přímou zpětnou vazbu, kde se můžete vzájemně propojovat s učiteli a kde budeme vlastně průběžně přidávat vlastně nové blogy a nové prostě novinky pro aplikaci Corinth. Tak. Já myslím, že ode mě by to pro teď mohlo být všechno. Tak, já si ruším sdílení své obrazovky a předávám slovo teďka Simoně Bérové, která už je připravená v Ostravě s Erikem Bačou na gymnáziu Educanet, aby nám ukázala, jak s Corinthem učí ona. Simon, tak dobrý den. Slyšíme se? Super. Tak dobrý den, já jsem Simona Bérová a my vlastně na gymnáziu Educanet máme aktivní výuku s Corinthem docela často. Používáme v každých třídách velké obrazovky, tripanely, takže vlastně studenti, nejenom já, můžou ukazovat a dívat se vlastně na ty dané objekty, můžou si to zvětšovat, posouvat různě, mačkat si tam různé funkce, i ty pohledy měnit. Já teda učím fyziku, takže jsem tady dala sice srdíčko, ale učím jiné věci.
Já učím fyziku a můžu si tady vyhledávat v tom Korintu nejen třeba podle ročníku, že mám třeba první ročník fyziky, tak se tam nabízí prostě mechanika, čtvrťákům se mi tam nabízí optika, nebo když chci něco konkrétního vyhledat, tak tady je vyhledávač, takže když budu chtít třeba najít Keplerovy zákony, tak se mi to tady rovnou nabídne. Já si kliknu na ten 3D model a můžu si ho různě natáčet, zvětšovat, jo, můžu těm studentům to tady pěkně popisovat. Tady vlastně jsou různé funkce u toho daného modelu a hrozně fajn je, že můžu s těmi studenty, když mě něco z toho zaujme, tak to můžu těm studentům vyzdílet, buď přes skopírovaný odkaz, a nebo jim přímo poslat na Google Classroom odkaz, protože my vlastně aktivně používá každá třída Google Classroom a já vlastně do daného kurzu, když mám fyziku, tak já tam daný odkaz vložím a studenti to vlastně můžou si na svých počítačích zobrazovat. A, pardon. Mně to taky se leskne ta obrazovka trošku. Jo, se leskli ten obraz tady. Jo. Nebo můžu vytvořit přístup pro studenty pomocí právě toho QR kódu, který jste říkal. Takže to je tady k tomuhle. Mně se to leskne, to nevidím. Nebo můžeme... Pane Bukačku, slyšíme se? Tak se mi to hryzlo. Haló? Slyším vás, ano. Jo, já jenom, máme to radši sdílet z obrazovky z počítače? Pokud můžete, možná to pro... Já už to jo, tak jo, jestli to běží, tak to nechte. Vlastně tam je důležitý... A už zase? Jo, se omlouvám, jestli to trošku kouslo. Ne, už zase. Tak na počítač. Jo, nebo tady můžu třeba ve čtvrtém ročníku probíráme atom, strukturu atomu, takže tam vlastně taky spoustu těch modelů najdu od stavby atomu, od různých modelů atomu. A zase můžu to vyzdílet, anebo když mám tu desktopovou verzi, tak si vyzdílím třeba obrázek, jenom si udělám tisk obrazovky a můžu to třeba dát do testu, kde oni musí třeba popsat jednotlivé ty atomy, nebo u těch Keplerových zákonů třeba označit ty plochy a podobně. Takže nejen tady i v těch hodinách, ale oni i s tím můžou pracovat právě doma, ty studenti. A když bych vyzdílela teda obrazovku, to je vyzdílený, aha. Plocha okno. Tak tohle a enter. Tak, vidíte ten Korint? Vidíte moji obrazovku? Vidíme, ano. Aha. Jo, tak tady mám třeba ty modely atomu a já můžu vlastně těm studentům, akorát já tady nemůžu sejít dolů do té lišty, protože tady mám tady tohle stůl. Jo. Posunu, jo. Takže já tady vlastně, když to chci vyzdílet, tak já můžu to buď si poslat třeba do PowerPoint prezentace, nebo uložit jenom ten obrázek, nebo uložit takzvanou omalovánku, takže tam mám vlastně jenom podklad, nebo tam můžu udělat obrázek třeba i s tím podkladem, ať to vypadá hezky. Uloží se to pěkně do počítače, vlastně přímo do složky Korintu, takže já si s tím potom můžu dále pracovat, můžu si to dát třeba do toho testu, nebo tím, že pracujeme hodně s Google Classroomy, tak já to těm studentům můžu vyzdílet do jejich výukových materiálů. Takhle třeba vypadá fotka i s pozadím. Tady jsou právě ty Keplerovy zákony s těma plochama, takže to také můžu jim takhle aktivně ukazovat. Nebo jsme brali teď s prvákama vektory, které nejdou úplně dobře kreslit na tabuli. Takže tady to je v tom Korintu skvěle v tom, že já to můžu právě natáčet ve všech směrech a v nějakém bodě nebo ve kterém směru se mi to líbí, tak to můžu právě vyzdílet tu obrazovku. Můžu to nepopsat nebo popsat ty vektory. Oni mi to třeba musí ti studenti doplnit. Takže jde to spousty způsobů. Tady třeba už to mám bezbarvé. Jo. Takže tady tohle to taky aktivně využívám. I to sdílení vlastně s těmi studenty, oni totiž
vlastně všichni studenti aktivně využívají své notebooky a mobily. My vlastně k tomu vedeme, k tomu aktivnímu přístupu s těma mobilníma technologiemi nebo i s těma notebookama, takže oni vlastně v těch hodinách s tím aktivně pracují, sdílí ty informace, takže si s tím můžou proklikávat vlastně i během té hodiny, když já jim to ukazuju na, v tom Corintu přímo na tom tripanelu. Jestli můžu? Tady vlastně, abych to rozvinul, co říkala kolegyně paní Berová, u nás notebook nebo tablet je vlastně základní školní pomůcka. Jo? Tak jako mají samozřejmě učebnice nějaké psací potřeby, tak u nás každý student na našem gymnáziu teda má standardně před sebou laptop, případně tablet dle vlastního výběru, plus samozřejmě používáme aktivně ve výuce i mobilní telefony právě. Jo? Čemž je ten Corint strašně super, protože hlavně ta online verze teda v tomto je bombastická, poněvadž je to multiplatformní řešení, funguje to na každém zařízení a s vykreslováním i těch 3D modelů pomáhá server, čili je opravdu jedno na jakém zařízení, ať už má třeba ten student nějaký slabší tablet nebo slabší mobil, vůbec ničemu to nevadí, pokud má prohlížeč a připojení k internetu, což my tady máme Wi-Fi, jenom ať jsme vlastně v obraze, jakým způsobem s tím pracujeme s těmi žáky. Takže oni mají vlastně všichni standardně jako základní pomůcku ten noťas nebo tablet. I tady vlastně, já jsem si postavila na druhou stranu, ať se mi to neleskne, tak tady vlastně můžete si najít v té knihovně buď podle daného předmětu, nebo podle toho tématu, co vás zajímá, mechanika první ročník, takže vlastně víte, co můžete pro ty studenty v té dané hodině si pro ně připravit. Tady jsou vlastně třeba ty vektory, které jsem jim ukazovala vlastně před necelým týdnem, takže vlastně já s tím můžu různě natáčet, ukazovat jim to, což vlastně na tabuli nemáte šanci prostě ukázat, jo, takové věci, takže to je naprosto skvělé. Zrovna ten 3D prostor na té tabuli prostě neuděláte, tak tady to vlastně si dokážu představit, jinak jsme museli běhat po třídě a ukazovat rohy místnosti a tady je osa XYZ a postavila jsem se doprostřed místnosti a tady je někde bod, ale tady tohle vypadá výborně, můžete to teda nazdílet, poslat nebo jim to vložit do testu, takže tady tohle z mojí strany. Moc díky, paní Bérová. Díky za ukázku příkladů, jak vy učíte s Corintem. Jedna věc, která mě zaujala, když jsme si povídali o tom, jak učíte, bylo právě vytváření snímků na té tabuli a vlastně potom psaní nebo kreslení nebo anotování těch 3D modelů. Nevím, jestli vám to teďka půjde, na té tabuli půjde, jestli se vám to... sekto nebo ne, ale kdybyste měla možnost inspirovat ostatní v tom, jak to děláte vlastně s běžnými pomůckami dostupnými v Office, tak možná, že to kolegové ocení. Jo, ono stačí opravdu mít ve Wordu připravenou třeba písemku nebo test nebo v PowerPointu a při tady téhle desktopové verzi stačí kliknout, že to chcete vyzdílet a můžete si pořídit buď snímek přímo z obrazovky, že bude i s podkladem nebo bez obrazovky, nebo právě tu takzvanou omalovánku a můžete si to vložit do Wordu nebo kam prostě do toho textu nebo do toho testu, kde potřebujete. Jo, tady já vlastně klikám na to sdílení a tady třeba kliknu na tu omalovánku a připojím asi, jo, a tady kliknu uložit, jo. Ale mě... A už to tady je, jo. Takže já uložím se, já to právě užijte tady složky, které jsem ukazovala. Ne, ten výstřižek, ne. Dobře. Ne, já to právě dělám. A já tady mám potom, se mi sama vytvoří složka Corintu, kde právě mám ty své obrazovky, které tady vkládám do toho, nebo na začátku. Jestli teda dotaz byl mířený tady tímto směrem. Skvělý, jo, to je určitě ono. Ono se to zdá někdy jako jednoduchý, ale to jsou přesně takové ty praktické pomůcky, nástroje, které ono to tady jde, ale tím, že nás je tady napojený asi hodně, tak je to trošku pomalejší. Ale já to, co vlastně vidím, já si to můžu pauznout,
Jo, protože tady vlastně aktivně je ukázané video, jak to probíhá. Jo? Tady máme nějakou částici, zvětším si to, zmenším si to. Udělám si s tím, co chci, aby se mi to líbilo, jo? A to vypadalo dobře. Já si to pauznu a tak, jak to teď vidím, tak si to právě můžu uložit. Jo? Zmačknu si to sdílení a vyberu si, jak to chci uložit. Buď si uložím celou tu obrazovku, tak, jak to vidím, nebo si to můžu uložit bez toho podkladu, protože budu mít nějaký svůj podklad připravený třeba v prezentaci v PowerPointu, anebo si to kliknu jako omalovánku a to se mi právě udělá bez barev, jenom jako omalovánka, kde ti studenti to třeba musí popsat. Jo, to je hrozně fajn, že tady se to dá pauznout a můžu právě si to připravit, jak se mi to líbí a pak to třeba vyzdílet. Pardon, Ariku, chtěl jsi něco dodat? Jo, já jsem chtěl ještě, protože samozřejmě spousta učitelů, třeba paní Berová, využívá tuto metodu. Já bych ještě předvedl, já se teďka připojím z tabletu a nazdílím obrazovku, jo? Takže já dám Educanet Baca, jenom jestli byste mě tam, pane Bukačku, teda pustil do místnosti a dal mi oprávnění. Mikrofon nevypíná, prosím. Měl byste tam být. Ještě nic. A už to vypadá, že jo? Stumím. Tak ještě samozřejmě je další metoda. Já teda si možná sdílet teďka obrazovku. Tak já vypnu to svojí. Tak kde je to ukončit? Tady. Nahoře jsme z toho dali bokem. Tak, dobrý. Takže teďka, jo, vy mě možná vidíte i na tom tabletu asi. Takže já teďka nasdílím teda obrazovku. Plocha okno. Sdílet. A teď se přepnu teda na záložku Corind, jestli vidíte tu moji obrazovku. Vidíme. Tak, paráda. Dobře, já zkusím úplně random vybrat nějaký model. Toto je třeba jako metoda, kterou asi učitelé nejčastěji používají. Zároveň ono třeba toto, co paní Berová teďka ukazovala, to je super na domácí přípravu. Jo? Pokud ale chci třeba v hodině, teďka potřebuju aktuálně něco, jo? Udělat si fotku toho modelu a začít do toho okamžitě kreslit, tak existuje ještě jedna metoda, to ukážu třeba na té biologii, dobře, dáme si COVID, ten byl teďka takový, potom se nám stýská určitě všem. Takže například, jo, vezmu si tady ten model a vlastně od Windows 10, nebo to už možná bylo v osmičkách, jestli možná někteří z vás ví, tak je funkce výstřižek. Jo, to znamená, vy uděláte print screenem, nebo já tady třeba, poněvadž používám tablet Surface, mám k tomu ten Surface Pen, když zmáčknu tlačítko, tak se mi udělá ten výstřižek obrazovky. Teďka nevím, jestli to bylo zapnuté. Abrakorabra. A nic, vteřinku. Já myslím, že on se, jo, tady vystřižky. Jo, anebo to normálně spustíte klasicky jako aplikaci, on možná ten tablet nestíhá jenom trošičku. Tak, jo, super. Jo, takže aplikaci vystřižky. Vyberu si normálně prostě vystřižek. Jo, udělám si takhle. Takže nový. Režim výběru okna. Režim obdélníku, tak. Pardon, teďka mě nějak ten tablet asi fakt nestíhá. Zkusíme ještě jedno. Můj včerejší webinář, který byl věnovaný úplně novým zákazníkům, novým školám, kteří začínají používat Corind, tak byl taky trošičku místy zasekaný a to jsem se připojoval tady odsud z kanclu, tak možná jsou to nějaké vulkanické erupce, možná jsem měl ukázat jiný 3D model než ten stratovulkán. Každopádně pak, že to...
Už to vypadá, že jste rozběhlo, tak vteřinku. Poprosím vás o takové jako spíš rychlou ukázku. Rád bych už předal slovo panu Šperlovi. Jo. Tak já to asi nerozjedu. Dobrý, tak předejte slovo, já uvidím, třeba se to později podaří. Já bych tady, když mám zaplý ten zvuk, tak bych chtěla zmínit ještě v tom Korintu taková důležitá věc, když kliknu na poznámky, tak jsou vlastně tam krásně popsané ty věci, jestli vyzdílím ještě jednou. Sdílíte obrazovku? Ano, teď jsem na něj. Ano, vidíme. Koho vidíte teďka? Vidíte COVID? Vidíme COVID, vystřižený. Jo, paráda, tak já se omlouvám, já teda to vezmu fakt v rychlosti. Jo, se omlouvám, ten tablet to asi nestíhá s těmi Teamsy a se stolika uživateli. Takže já si udělám vystřižek, buď pomocí print screenu nebo něčeho. Jo, a teďka vlastně se mi ten obrázek otevře a já přímo vlastně můžu do něho kreslit, můžu zvýrazňovat, můžu ukazovat. Můžu samozřejmě případně gumovat, jo? Takže tohle je ještě takové rychlejší a toto je vlastně ideální právě na tu práci v hodině, kdy teď potřebuji rychle něco vyfotit a něco do toho nakreslit nebo to vložit třeba do whiteboardu, do jamboardu, jo? Pokud používáte Google a takhle. Takže pomocí té aplikace vystřižky. Mm-hmm. To je úplně ideální. Děkuji za tuhletu ukázku. A je to ideální součást, takže instalování. Ten whiteboard ve Windowse. Já teda ještě používám často ty poznámky. A nebo já teda ano, často ještě používám pardon. Ty... pardon. Vy nás budete muset dostříhnout. Ne, já jsem chtěla jenom dodat, že ty poznámky k tomu jsou důležitý, že vlastně já když tomu tématu něco chci ještě říct, tak nemusím vyhledávat nic na internetu, protože tady jsou hezky vytvořené poznámky k tomu danému tématu, jestli to tady vidíte po pravé straně u těch hvězd, takže vlastně k tomu je krásně udělané i povídání a můžu si přepínat mezi těma jednotlivýma hvězdama, ukazovat těžiště třeba té soustavy, jo? Takže všecko vlastně tady si můžu naklikat, ale hlavně i ty poznámky právě. Když se mi třeba líbí právě ta pozice, tak si teda vyfotím a uložím si ji a můžu ji třeba vložit do prezentace nebo studentům na ten Google Classroom s odkazem třeba přímo na tu danou aplikaci. Jo. Takhle vlastně vypadá ta fotografie přímo z toho programu. Moc díky za tu ukázku. Ještě jednou, paní Bérová, Eriku, myslím, že vás budu zvát na webináře, že můžete klidně odprezentovat celou aplikaci za mě. A já vždycky jenom doplním to, co nezaznělo, můžeme si vyměnit role, a to myslím vážně. Nicméně způsobů výuky samozřejmě je více a každý, a v tom je vlastně ta krása toho Korintu, může ty 3D modely používat různým způsobem. Jenom super rychlost shrnu vlastně, co vy jste teďka používali za pomůcku. Ti z vás, kteří používají Windowsy, že znají whiteboard, ti, kteří preferují Google, tak jste, Eriku, myslím, zmiňoval ten Jamboard, že? Nebo prostě obecně ti, kteří holdují spíš webovým řešením právě pro vydělání těch výstřižků. Jsme dělání těch výstřižků můžete dělat i se standardními interaktivními tabulemi, což vlastně i něco, co že paní Bérová chtěla původně ukázat. Takže si vlastně uděláte screenshot a rovnou kreslíte do tabule fixou. Tak, uvědomuju si, že trošičku dneska přetáhneme, nicméně... Já jsem se chtěl omluvit, takže technické potíže, jo, strašně moc. Nestíhal chudák, takže omlouvám se moc. To je úplně v pořádku, to se nám na webinářích občas stává. A pane Šperle, klidně držte svůj původní formát, těch 10 minut, jak jsme byli domluveni, a budeme moc rádi i za vaši ukázku výuky zeměpisu. Já jenom tady takhle si vezmu na chviličku sdílení obrazovky, takže měli jsme teďka ukázku výuky primárně s fyzikou, ale bylo to takové mezipředmětové. A tady si dovolím ukázat jednu fotku vlastně ze školení u vás v Hostivicích. Takže ještě jednou zvu pana Jana Šperla z gymnázia Hostivice.
který Corit už používá taky řadu let. Pan Šperl, abych ho ještě uvedl, byl jedním vlastně z pilotních učitelů, kteří se účastnili pilotního šetření výzkumu Univerzity Karlovy asi 3 roky zpátky, kdy Karlova univerzita testovala, srovnávala použití 3D modelů ve třídě a ve výuce. A pan Šperl je také vlastně garantem části některých, myslím, 10 nebo 20 modelů v geologii, respektive zeměpisu, kde nám pomohl vlastně je dovyvinout a vydat v aplikaci z mého pohledu z jedny z nejkrásnějších modelů, které tam v té geologii máme, takže díky i za to. Tak pane Šperle, to je jenom takový krátký úvod o vás a nyní předávám slovo. Tak dobrý večer, já vás zdravím z Ostěvice. Já si nazdílím tu prezentaci, kterou jsem si tady pro vás v tuto chvíli připravil a pustíme se do toho. Tak, vidíte nazdílenou obrazovku? Ano, vidíme. Tak jo, perfekt. Takže nazval jsem si to, jak přistupuji k výuce zeměpisu a jak mi tady Corint zapadá vlastně do toho celkového konceptu té výuky. Začal bych sem motem, kterým se snažím řídit od Alberta Einsteina. I never teach my pupils, I only attempt to provide the condition in which they can learn. Čili v rychlosti nesnažím se učit své žáky, pouze se snažím poskytnout nebo vytvořit jim takové podmínky, ve kterých se mohou vzdělávat. Já bych to teď nějakým způsobem dál nerozebíral, uvidíte, ono vám to potom nějakým způsobem zapadne, až tu celou přednášku nebo tady ten 10-minutový příspěvek dokončím. Tak to je takové první motto, čím se snažím v té výuce řídit. Druhým je, že chci dětem ve škole přistupovat a učit je tak, aby za to své vzdělávání převzali odpovědnost, že to není pouze přání jejich rodičů a učitelů, aby se něco naučili, ale že to je především jejich záležitost a aby to učení se stalo jejich celoživotním návykem. To ne, že prostě opustí školu a vlastně v tom vzdělávání nějakým způsobem nebudou pokračovat, protože všichni víme, že to v tom současném světě ani není možné, protože ten svět se mění takovým způsobem, že člověk prostě na to nějakým způsobem musí reagovat a musí se neustále učit novým věcem. Tak, to, co si myslím, že je hodně důležité a to, co by se mělo povíct dostat jakoby do vzdělávání obecně, a myslím si, že to tam míří a není možné se tomu vyhnout, je vlastně propojování toho reálného a virtuálního prostředí v tom vzdělávání. To znamená, má představa, o co se snažím, je vytvořit tady takový vzdělávací prostor, který umožní sdílení a spolupráci. Můžeme využít třeba tady již zmíněný Google Classroom, nebo my tady ve škole v Ostěvici využíváme od Microsoftu Teamsy, používáme i ty dílčí aplikace, třeba jako je OneNote, a tedy vytvořit takový prostředí, který člověku umožňuje kontinuální vzdělávání, kdy ten žák se může k tomu danému tématu nebo může se tomu danému tématu věnovat vlastně odkudkoliv a kdykoliv. Když se vrátím k tomu motu toho Alberta Einsteina, tak vlastně vytvářet přesně to prostředí, aby ti žáci se mohli vlastně vzdělávat neustále odkudkoliv, kdykoliv a nějakým způsobem vlastně spolupracovat a sdílet v rámci toho prostoru v tuto chvíli, nebo tady pro nás vlastně v těch Teamsech. Tak to je jenom takový rychlej, krátkej úvod o tom, jak si představuji tedy to současné vzdělávání a jeho budoucnost. Nyní tedy bych sem skočil už rovnýma nohama k výuce toho zeměpisu. Výuka zeměpisu není o tom, co kde leží, jakou rozlohu ten daný stát má, kolik tam žije obyvatel, jaké hlavní město, co se tam pěstuje, jaké nerostné suroviny se těží, tak jak jsem to zažil já, ale je o něčem jiném, je o nějaké prostorovosti, to znamená vzájemných vazbách a interakcích v proměnách nebo změnách v čase a je to především tedy věda, která se zabývá různými procesy a celými systémy fungování, ať už je to tedy v té přírodní, tak sociální sféře. Tak, na co by člověk asi neměl zapomínat a co čas od času tady slyším od svých kolegů, že nezvládají vlastně veškerý obsah té výuky a hroutí se z toho, že by náhodou něco neprobrali a že by těm
studentům něco uteklo, tak já se nesnažím zaměřovat na znalosti, ale beru tu znalost jako vedlejší produkt, produkt vzdělávání. Snažím se tedy zaměřit na, na ty klíčové kompetence a dovednosti, čili snažím se pro ty studenty vytvářet takové činnosti, které z toho, z pohledu té Bloomovy taxonomie jsou v těch vyšších patrech, čili nejedná se jenom o tu znalost, ale jedná se prostě o porozumění, aplikaci, případně analýzu, syntézu těch, těch daných dovedností, případně nějakým způsobem to hodnocení. Tak, jaké metody k tomu používám? Tak snažím se hodně pracovat s různými texty, využívám tady hodně metodu insert, asi všem známá, nebo Cornellovou metodu, a ve výuce zeměpisu tedy taky aplikujeme metodu CLIL, to znamená propojení českého jazyka s tím jazykem anglickým. Dále se snažím využívat tedy a pracovat s emocemi těch dětí, k tomu se ještě dostanu za chviličku, čili snažím se pracovat s fotografiemi, na Instagramu se snažím nějakým způsobem si stahovat a hledat fotky, kterých je tam celá řada, které nějakým způsobem umožňují vyprávět nějaké příběhy, ty děti se můžou zamýšlet, v jakém je to prostředí, co se tam na těch fotkách děje a tak podobně. Využívám samozřejmě Českého rozhlasu, České televize, kde je celá řada zajímavých rozhovorů, takže si pouštíme rozhovory, nějakým způsobem rozebíráme, vracíme se k tomu, dovysvětlujeme si věci a samozřejmě si pouštíme různé dokumenty, protože pokud to ty děti, kromě toho, že to slyší i vidí, tak samozřejmě se si ty věci daleko lépe zapamatují. Tak, něco maličko tedy k té metodě CLIL. Jedná se tedy o metodu, která spojuje teda výuku odborných znalostí z toho daného předmětu s rozvojem tedy znalosti v nějakém jazyce, v tomto případě tedy s angličtinou. Samozřejmě, že u této metody je pořád stěžení vlastně výuka těch odborných znalostí. To je vlastně i jedním z takových úskalí této metody, že člověk neustále bojuje s tím, jakým způsobem vlastně dostat do té výuky jak ten obsah, tak i trochu toho jazyka. Vždycky je to trochu na úkor jednoho nebo druhého. My tady používáme vlastně dvě učebnice od nakladatelství Oxford University Press. Je to teda jednak to, co vidíte vlevo, to je ta zelená učebnice, to je přímo tedy učebnice určená na, na CLIL, tam potom v těch dalších slidech vám ukážu, jak vypadá vlastně ta učebnice uvnitř, jak je koncipovaná. Vpravo to je vyloženě britská učebnice, která se využívá v tom britském kurikulu, kde pro tu úroveň těch šikovnějších studentů se tam dají taky využít nějaké části té knížky. Tak, tady ještě tedy krátká ukázka z té učebnice. Já jsem si tady ten příspěvek koncipoval tedy k té deskové tektonice, pohybu litosferických desek, sopečné činnosti a tak dál. O těch stratovulkánech už tady dneska něco zaznělo. Takže tady vidíte klasickou ukázku, tedy jak vypadá ta učebnice zevnitř. Je tam vždy nějaký textík, jsou tam vždy uvedeny nějaké klíčové termíny. Vždycky části té knížky jsou tedy opatřeny tím štítkem language, takže tam vlastně nějakým způsobem je možné pracovat víc nebo míň i s tím daným jazykem. A to, co vidí ten výstřižek vpravo, tak každá ta kapitola a s tím tedy v tom britském kurikulu hodně pracují, to jsou vlastně ty příběhy a konkrétní klíčové studie, které se nějakým způsobem staletí v té sociální sféře a nebo v té přírodní sféře a ukazují se vlastně jakoby na konkrétním příkladu ty dané jevy, ať už z té přírodní nebo sociální sféry. Tak v průběhu samozřejmě snažím se pracovat a stahovat si celou řadu zajímavých materiálů z internetu, s těmi učebnicemi vlastně se snažím pracovat, nebo s českými učebnicemi pracuju v podstatě minimálně. Hodně třeba využívám časopis Geografické rozhledy, tak jak jsem mi říkal, při práci s tím textem, ať už metodou insert, anebo s tou Cornellovou metodou. Zajímavou stránkou nejen pro výuku zeměpisu, ale i třeba historie, potom jsou stránky National Geographic, National Geographic Education, kde tady vlastně jsem v průběhu té online výuky, kde byly školy zavřené, tak jsem využil jejich materiálů, právě to jsou to anglické materiály, kde je nasdílená
kde jsou nazdílené krátké textíky, máte k tomu slovní zásobu, která nějakým způsobem vysvětlená, jsou tam krátká videa, takže pokud budete chtít, tak tu dispozici vám pan Bukáček může poskytnout, můžete si proklikat. Tato příprava je tuším i na stránkách Korintu, tak se k ní tam taky můžete dostat a podívat se na to, jakým způsobem teda pracují, jakým způsobem jsou i stránky National Geographic uspořádány a využít to třeba eventuálně potom i ve výuce dějepisu, pokud je tady třeba nějaký dějepisář nebo někdo z těch humanitních věd. Tak, co se týče tedy té koncepce té výuky zeměpisu, tak jak jsem říkal, snažím se pracovat nějakým způsobem s emocemi. Využívám hodně tady práci s dokumenty, tak konkrétně tady na příkladu té globální deskové tektoniky a pohybu litosferických desek, tak se snažím začít něčím, co by ty děti mohlo zaujmout a trošinku do toho tématu vtáhnout. A pouštíme si vlastně takový dokument, který je o výbuchu sopky svatý Heleny, kdy zase opět na konkrétním příkladu jsou tam vysvětleny vlastně ty detaily a problematika té vulkanické činnosti. Kromě toho samozřejmě tedy nějakým způsobem se snažím využívat nebo kombinovat to s výukou toho jazyka s tou učebnicí CLEO, tak jak jste již viděli. A samozřejmě tady v tu chvíli potom ještě si tu výuku snažím prolínat s těmi jednotlivými modely Korintu, ať již, že si to promítáme všichni najednou, nebo pracujeme s tablety, anebo odkazuju a dávám za domácí úkol, aby nějakým způsobem ty děti si pohrály tedy s těmi jednotlivými aplikacemi. Tak už tady dneska taky zaznělo, jak pan Bukáček říkal, ten Korint a ty jednotlivé scény umožňují tedy nějakým způsobem úpravu toho jazyka, takže buď používám ty modely jenom v anglickém jazyce, anebo si tam zapnu jak český jazyk, tak anglický a nějakým způsobem se snažíme seznámit s tou terminologií. A nějakým způsobem tady tyhle ty modely, jak pan Bukáček říkal, jsou jedny z nejpovedenějších, co se týče nějakých těch animací, tak jsou to vlastně nějakým způsobem zase opět procesy, kdy ty a prostorové jevy, kdy samozřejmě to těm dětem umožňuje tu 3D představu a umožňuje jim to, aby nějakým způsobem si dokázali představit, jak ty procesy vlastně fungují v prostoru. Tak to je vlastně jenom v rychlosti, co se týče tedy té celé koncepce toho zeměpisu. A poslední věc, kterou využíváme u nás tady na gymnáziu, tak je takzvané digitální pískoviště, které jsme si tady vlastně vytvořili víceméně na koleni, poskládali. Je to vlastně takový interaktivní nástroj, který je zase opět velice hezky využitelný tedy v té geografii, ať již tedy pro vysvětlení nerovnosti na zemském povrchu, výškopisu, jakým způsobem funguje říční povodí a eventuálně třeba přírodním rizikům. Je to nástroj, který nějakým způsobem je velice interaktivní, ty děti si s tím pískem můžou pohrát. Víceméně to věc, která je složena z takových tří nebo čtyř, řekněme, základních částí, jednak je tady to vlastní digitální pískoviště, to, co vidíte vlevo dole, a pak je to vlastně ta herní konzole od Kinetu, která nějakým způsobem tedy vyhodnocuje vlastně nerovnosti toho zemského povrchu, přenáší tedy do počítače, kde se to softwarově přepočítává a přes projektor vlastně snímá zpátky. Takže tady v tuto chvíli vpravo vidíte, jakým způsobem jsou vykresleny vrstevnice, barevnou hypsometrii a tak podobně, takže ty děti nějakým způsobem si s tím můžou hrát a jsou schopní si tedy nějakým způsobem představit ten výškopis zase trošku jinak, než třeba umožňuje mapa jako taková. Tak jo, prima, tak to bylo v rychlosti tedy, co se týče výuky zeměpisu a má představa, jak by zeměpis měl vypadat tady u nás na gymnáziu v Hostivici. Tak jo, děkuji vám za pozornost. Moc díky, pane Šperle, za názornou inspirativní ukázku toho, jak učíte zeměpis. Vy jste vlastně shrnul několik metod, které si myslím, že jsou velmi relevantní pro aktuální revize RVP, že jo, na základních školách, ze kterých slyšíme všemi směry o digitálních dovednostech a vlastně přenášení těch dovedností na žáka, kdy
my jim jako učitelé pomáháme se učit a nikoliv, že jim vysvětlujeme, jak věci fungují a ukazujeme jim něco, z čeho si mají prostě dělat výpisky, zápisky, tak jak vy vlastně ty revize sám vnímáte? No, já musím říct, že nás se to moc nedotklo, nebo v podstatě, když to řeknu upřímně, já se tím obsahem úplně moc netrápím, tak jak jsem mluvil, tak se snažím zaměřovat spíš na rozvoj těch kompetencí a to, co si myslím, v čem je budoucnost, nebo to, co bychom těm žákům měli předat, tak to je práce i v tom virtuálním prostředí, což samozřejmě třeba ty týmy si umožňují. To znamená, teda, jak jsem již říkal, využívání těch OneNoteových bloků, různých těch zadání, to, aby se naučili ty děti pracovat tady v tom prostředí, protože si myslím, že se s tím třeba i v tom firmním světě, ve kterém třeba budou v budoucnu pracovat, tak se s tím budou samozřejmě setkávat čím dál tím víc. A snažím se jim vysvětlit, že to vzdělávání doopravdy neprobíhá jenom těch 45 minut v hodině, ale že je to doopravdy kontinuální záležitost a tak zase se vrátím úplně na začátek k tomu Albertovi Einsteinovi, že to je prostě že se snažíme pro ně vytvořit prostředí tak, aby se mohli vzdělávat každý individuálně a aby mohl každý dojít tam, kam potřebuje. A že by ten kantor měl být v podstatě jakýmsi průvodcem nebo kaučem toho vzdělávání a vlastně přistupovat těm dětem individuálně a posouvat je individuálně. To znamená nesrovnávat, jestli ten umí 30 měst a 30 řek, ale aby doopravdy člověk pracoval s tím žákem individuálně a snažil se ho posouvat tedy vlastně za hranu těch jeho možností. Díky moc za přiblížení tohoto. To je třeba to, co já právě jako ty digitální dovednosti nebo kompetence vnímám, že vlastně nejde jenom o jako znalosti, které se všichni musí nabiflovat a pak je zase zapomenout, ale nějakou jako praktickou analytickou práci se souvislostmi a nějakou takovou tu soft skillovou vrstvu, kdy prostě žáci umí pracovat s informacemi a učí se vlastně učit. Ano, jste to popsal. Já vám tedy moc děkuju. Podívám se ještě do chatu, jestli nejsou pro vás nějaké otázky. Paní Švejdová tady má zajímavý podnět vlastně o té učebnici. A já myslím, že jinak tady můžu jít dál. My se pomalu blížíme ke konci a to, co jsme vlastně tady si ukázali, je jednak řada novinek, které jsme v Korintu představili, které můžete buď rovnou vyzkoušet, anebo nám dát vědět, že byste měli zájem a otestovat je. Měli jsme tu dvě ukázky výuky v zeměpisu a také ve fyzice. A já bych ještě na malou chviličku předal vlastně slovo zpátky do Gymnázia Edukanet do Ostravy, panu Bačovi, aby nám ještě se podělil o trošičku o zpětnou vazbu vlastně se z práce s tím nástrojem pro hromadnou správu licencí. A poprosím vás, pane Bačo, stručně třeba v několika minutkách, spíš tak jako taková pozvánka znova pro ICT adminy, kteří tady jsou mezi námi, nebo aby třeba učitelé se o tohleto mohli podělit, krátce zmínit u sebe na škole a pozvat vlastně k vyzkoušení i kolegy. Určitě. Já děkuji za slovo, ještě jednou teda všechny zdravím. My jsme se jako škola tady zapojili do testování, nebo do, můžu říct, asi beta testování toho administračního rozhraní. Nicméně za sebe jako mohu říci, že to už je skutečně jako taková beta před vydáním, taková ta i nějaká zpětná vazba, kterou jsme právě třeba panu Bukáčkovi poskytovali, jo, tak to už jsou spíš takové jako kosmetické změny. Co se týče toho administračního rozhraní, musím za sebe říci, já bych ho rád ukázal, ale nevím, jestli tam došlo k nějaké aktualizaci, nemůžu se tam dostat, že mám další technický problém. Nicméně připravil jsem si tady, aspoň nasdílím teda ten návod, jestli můžu. Vteřinku. Klidně můžete, snad se učitelé neleknou, protože je hodně obsáhlý a dlouhý, ale... Jo, ale to není taková hruza, jo. Ono právě výhoda i toho administračního rozhraní je, že ono je skutečně, a to musím pochválit jako velice intuitivní, jak po stránce toho nějakého celkového designu toho uživatelského prostředí, tak i těch samotných funkcí.
Co musím za sebe fakt říct, je to velký krok vpřed, protože přesně jak říkal pan Bukáček, doteď to probíhalo tím stylem, že my jsme vlastně tu šablonu hromadné licence, takovou tu tabulku, že jo, museli jsme to vyplnit, museli jsme to poslat do Korintu. Samozřejmě vy v Korintu, pokud to spravujete jako pro celou republiku, že jo, nemůžete to udělat jako během 5 minut na počkání, což je samozřejmě pochopitelné. Takže byla tam určitá prodleva, ale to nebyl ten největší problém. Největší problém právě byl, jak jste tady už taky zmínil, třeba ta fluktuace žáků. Jo? A ať už se jedná o to, že právě přijdou nějací Ukrajinci nebo přijde nějaký jednotlivec nebo odejde mi žák, anebo zejména právě třeba ty 9. ročníky nebo u nás maturanti, jo, prostě odejdou, nabereme zase naopak do 1. ročníku a je potřeba každý rok neustále s tím tokem těch žáků pracovat. Takže v tomto je to opravdu, opravdu strašný krok vpřed, kdy škola si toto všechno může řešit sama. Každá škola teda, nebo za každou školu figuruje jeden uživatelský účet jako takzvaný master admin, to znamená, to je ten hlavní administrátor, který má na starosti tu licenci a přidělování i práv dalším uživatelům, ať už dalším administrátorům, jo, přidávání žáků a tak dále a tak dále. A ten to vlastně celé spravuje. Má tam přehledně, je tam přehledně zobrazeno, kolik mi zbývá licencí. Za sebe třeba ta fluktuace žáků, ta se dá krásně řešit právě těmi skupinami, jo. Kdy já si ty uživatele, já můžu nejenom přidávat, odebírat uživatele, ale můžu si je i třídit do skupin. Samozřejmě skupinu tam můžu umazat i z žáky, to znamená odejdou mi maturanti, odejde mi 9. ročník, jo, odstraním skupinu a nemusím se prostě dále o to starat. Je to opravdu všechno velice jednoduché, intuitivní. Za sebe ještě, co bych vypíchnul, tak práce s CSV soubory. Jo. Spousta, pokud tady jsou nějací kolegové, ICT admini, informatici, jo, případně možná i učitelé takhle běžně se s tím setkali, samozřejmě školní informační systémy, jo, pracujou většinou, když děláte hromadnou korespondenci například, jo, hromadně rozesíláte, já nevím, pozvánky nebo nějaké dopisy, případně třeba my používáme už roky hromadnou korespondenci, právě jsem to používal i na Korindo, když jsem prvákům vždycky předával přihlašovací údaje, tak jsem si právě stáhnul ten CSV soubor, kde jsem měl přihlašovací jméno, heslo, jo, krásně se mi to vlastně ve Wordu vyplnilo. My jsme to potom jenom rozdali učitelům, oni si to nastříhali a už to rozdali žákům. Ale právě ten administrační systém umí pracovat s těmi CSV soubory, to znamená, potřebuju teďka přidat třeba celou jednu novou třídu, jo, prvák. Takže otevřu si školní informační systém, bakaláři, škola online, EduKit, whatever, jo, je to úplně jedno. Stáhnu si tabulku nebo CSV soubor a vlastně nahraju to s těmi požadovanými údaji samozřejmě a nahraju to do toho administračního rozhraní. Žáci nebo případně učitelé se mi přidají hromadně. Já to potvrdím, přidělím jim licenci, za 5 minut mám hotovo. Takže to je ten administrační systém opravdu značně usnadní školám tu práci s těmi licencemi, můžu si cokoliv udělat na počkání. Jo? Pokud mi, dejme tomu, přijde třeba nový žák, přijde za mnou třídní učitel nebo přijde za mě zástupkyně ředitelky, hele, mám tady nového žáka, přidej mi ho, jo? Za 5 minut mám hotovo a odpadá právě tady ten mezistupeň, kdy jsme to museli posílat ještě v nějakém formátu, samozřejmě do Korintu. Jo? Okrálo to o čas všechny, jak tu školu, tak samozřejmě společnost Korint, jo? Bylo to samozřejmě řešení, jo, dalo se to, určitě jsme byli rádi za to, ale tady ten administrační systém je opravdu strašný krok kupředu. To mám za sebe. Moc díky za vaši zpětnou vazbu, moc si ceníme vaši ochoty to s námi otestovat. V tuto chvíli ještě testování běží na dalších školách a já věřím tomu, že v podstatě už pro každou školu, ať už se o to zažádá nebo ne, to bude velmi, velmi brzo dostupné. Nicméně znova zdůrazním, pakliže by to někdo z vás chtěl na vaší škole vyzkoušet, opět ozvěte se nám třeba na odpovědi na můj e-mail a můžete to otestovat i vy, respektive vaši kolegové, kteří se starají o správu ICT. Tak. Pomalu se blížíme do finále, já si znova nazdílím obrazovku a chtěl jsem zmínit ještě super v rychlosti znova pro ty z vás, kteří Korint neměli možnost zatím příliš
do hloubky poznat. A pro ty z vás, kteří třeba sledují nás dneska poprvé, tak připomenout některé klíčové funkce, které tady, některé jsme si zmínili, některé jsme si v rychlosti ukázali v těch prezentacích učitelských, a já jenom se pokusím to dát trošičku do souvislostí a připomenout, kde je v tom Korintu najdete. Tak, první jedna z nich je vlastně sdílení toho 3D obsahu s žáky a studenty. Paní Bérová zmiňovala právě, ukazovala, jak sdílí ty studentské přístupy, takže je možnost sdílet odkaz, který vyžaduje přihlášení k účtu i do virtuálních tříd, Google Classroom nebo Microsoft Teams, anebo vytvořit přístup pro studenty, který nevyžaduje přihlášení do aplikace, ale je krátkodobý. Je na 2 týdny, takže poskytuje nějakou možnost nějaké dočasné práce s tím 3D modelem, vytvoření úkolu, nějakou domácí přípravu a tak dál. Jo? A vy, když jste v hodině, přednášíte na obrazovku, tak ten QR kód můžete právě, ještě to jednou ukážu, přes sdílení a vytvořit přístup pro studenty, a nebo rovnou tady nahoře, to v aplikaci není až tak dlouho, kliknu na vytvořit přístup pro studenty, na jedno kliknutí sdílit 3D model a žáci ji můžou načíst přes QR kód a otevřít na svých zařízeních. Opět tedy, pakliže používáte tablety nebo umožňujete žákům používat své vlastní mobily, tak tohle je skvělá funkce na to, jak přenést tu výuku k ním a učit tím způsobem, jak to popisovala paní Bérová, nebo vlastně pomocí té facilitace toho učení a přenášení té zodpovědnosti na stranu žáka, tak jak o tom mluvil pan Šperl. A stejným způsobem můžete kopírovat odkaz nebo nechat žáky zadat studentský kód po každý tedy na jednu stránku, která zní online kory 3D.com/student. A nebo si ten QR kód můžete přidat do galerie a tu po uzavření teda panelu pro sdílení najdu tady v panelu vyfotit. A vidíte, že kromě těch fotek, které jsem si udělal už před naším webinářem, a teď můžu klidně udělat jednu další tady řezu kůží, dokonce v ukrajinštině, tak já si tady znova vložím češtinu, tak můžu takhle hezky vždycky zvýraznit tu část modelu, to už jsme si ukazovali, a vyfotit si. A kromě toho právě si vyfotit i ten QR kód. Ty QR kódy a jak s nimi lze pracovat, to jsme si ukazovali. A já jsem ukazoval, jo, tady příklad nějakého pracovního listu. Tady jsem si udělal ještě jiný pracovní list přírodopisu biomy. A já teďka ukážu, jak ten QR kód do té přípravy vkládám. Tady mám přírodopis biomy, naskenuji každý QR kód a prohlédni si 3D modely biomů, takže tohle je něco, co vytisknu a rozdám žákům s tím QR kódem a vyber si jeden biom a natoč krátké video o tom, co ses o ní dozvěděl. To je potom zase aktivita s rozšířenou realitou, kterou ukážu taky hned v zápětí. Jak si vlastně tyhle ty QR kódy do té přípravy přidávám, to je zase něco, co chci jenom teďka velmi stručně rychle ukázat, že to v té aplikaci najdete, ale nechci jít až příliš do detailu. Tak, jak jsem vám teď ukázal, tak pomocí doplňku Lifelike Screenshots, cokoliv, co si v té aplikaci nafotíte, tak tady najdete. Jo? Před chvíli jsem si vyhodil řez kůží, dokonce v ukrajinštině, takže tady to mám i s ukrajinským popiskem. A tady to mám hezky i v češtině, tak když si budu chtít udělat nějakou další aktivitu, si tady posunul biom savany, to nevadí, řez kůží, tak jsem si takhle jedním kliknutím vložím tu kůži a zároveň využiju tady ten QR kód. Takže kliknu na něj, tím ho označím a potom ho do toho dokumentu vložím. Teď klasika, když si vložím nějaký nový obrázek, tak se mi rozhodí ten formát, ale já si takhle ten QR kód můžu takhle přidat a je to hotový. Jo? Můžu nebo nemusím si tady nechat ty popisky, které se mi to automaticky kopíruje s tím QR kódem, ale mám takhle úplně jednoduchou, rychlou aktivitu na hodinu. V podstatě tohle to vytvořím za několik minut
A můžu vytvořit takhle jako jednoduché zadání, které se studenty, žáky nazdílím tím, že si to vytisknu a přinesu to do třídy. Samozřejmě můžete s tím pracovat i digitálně, to znamená, já můžu to též udělat tady takhle v té své prezentaci. Nový slide, otevřu doplněk LifeLink screenshot. A můžu teďka konkrétně třeba tu rostlinnou buňku. A hned v zápětí živočišnou buňku. Myslím, že jsem si ji tam vyfotil taky, ano. Během několika sekund vložit a mám i prezentaci, respektive můžu tyhle ty modely, respektive odkazy na 3D modely vkládat do existujících prezentací, které já mám. Vy nemusíte dělat nové materiály znova, stačí, když si do těch svých existujících vložíte odkazy na ty 3D modely. No a pak přes režim prezentace vlastně spustíte prezentaci a ty modely, které jste si tam vložili, jsou interaktivní. Jo, takže já když na to kliknu, tak tedy neotvírám 3D model v tom PowerPointu, tak jak jsem to ukazoval v těch přípravách, v těch nových přípravách, které máme v Corintu k vyzkoušení a otestování, ale otvírám to uvnitř aplikace Corint, takhle přesně, jak jsem si to vyfotil s tím konkrétním detailem. Jo, takže tam jsem si znázornil endoplazmatické retikulum, tady jsem si znázornil u živočišné buňky jádro, kliknu, jedním kliknutím to otvírám ve 3D. Takže takhle jednoduše vy můžete propojit vlastně své prezentace s 3D modely, udělat je interaktivnější, poutavější, zábavnější. A ať už pracujete s Wordem, nebo tým, nebo PowerPointem, nebo třeba tím OneNotem, který zmiňoval pan Šperl, ve kterým to funguje taky. Tahle ta funkce funguje ať už v onlineových nebo offlineových officech. Je jenom třeba si nainstalovat ten doplněk buď LifeLink screenshots pro online verzi Corintu nebo Corint screenshots pro offline, respektive desktopovou verzi Corintu. Jo? Takže to je ta druhá klíčová funkce, kterou jsem vám chtěl ukázat a upozornit na ní, připomenout ji, a to je právě možnost fotit ty snímky a vytvářet své vlastní přípravy na hodinu nebo upravovat si své vlastní přípravy na hodinu. Jo? Tady to můžete spravovat, to propojení s Officem, respektive instalaci. Takže to máme sdílení s žáky pomocí odkazů nebo přístupů pro studenty a nebo sdílení odkazů do virtuálních tříd, Teamsu nebo Google. Vytváření příprav a focení těch modelů. A další klíčová funkce, a proto, aby to fungovalo, tak já si musím tady zrušit kameru. Pojď. Jsem zrušil sdílení obrazovky, to si nechám, ale zruším si kameru, tak, aby to bylo vidět. Pustím rozšířenou realitu. A vy vidíte ten 3D model hezky takhle na obrazovce spolu s vámi. Tenhle ten model teda zrovna v sobě má takovou chybičku, že jim nejde posouvat, tak já zvolím nějaký jiný, klidně třeba to srdíčko. A já si takhle to srdce můžu připnout na hruď a natočit video o tom, jak funguje srdce. Tohle to jsou způsoby, jak můžete trénovat digitální dovednosti u svých žáků, protože oni vytváří svůj vlastní digitální obsah a učí se s ním sami pracovat. Nejsou pasivními příjemci, ale jsou autory nového obsahu. Takže tohle je krásný příklad, jak můžete třeba žákům zadat nějaké cvičení nebo jim dát třeba klidně testovou otázku nebo otázku v písemce. Už není písemka, to už je jako zkouška. A oni místo toho, aby něco vypisovali na papír, tak natočí video. A je to něco, co mnohem více odpovídá jejich každodenní zkušenosti a něco, co je bude mnohem víc bavit a nepochybuji o tom, že budou mít také lepší výsledky v tom testu. Tak, rozšířená realita, to jsme si ukázali. Stejně tak už jsme si ukázali také práci s virtuální realitou.
Takže to je další klíčová funkce. Pak, když máte na hlavě brýle, tak tady ta rozšířená realita bude vyměněna na za virtuální realitu a jenom rychlý v jedné větě popis rozdílu mezi rozšířenou a virtuální realitou. Zatímco ve virtuální realitě, když se vlastně, tak asi zapnu znova kameru, když používáte brýle pro virtuální realitu, ocitáte se v jiném prostředí, v jiném čase, na jiném místě. To je skvělá věc pro žáky, jak jim můžete ukázat různá místa na celém světě, dostat je na oběžnou dráhu, na dno oceánu a tak dále. Zatímco ta rozšířená realita, kterou jsem teďka používal, v podstatě propojuje digitální obsah a umožňuje vám ho umístit do prostředí okolo sebe, takže vy můžete interagovat i vlastně se svým okolím. Jo? Neuzavíráte se do vlastního světa pomocí těch brýlí. Tak, takže to bylo několik klíčových funkcí, které jsem chtěl zmínit. Ty poslední učební materiály znova připomenu, kde je najdete. Vlastně domácí domovská stránka Corintu jsou takhle 3D modely. Vy je najdete tady moje knihovna. Pardon, a učební materiály. Tady najdete ty metodiky, které jsem původně ukazoval. Pardon. Tak. Zdá se, že je skutečně čas jít do finále a já si teďka dovolím super rychlé shrnutí toho, co Korint je a pak vám dám prostor na otázky. V podstatě všechno, co tu máme, o tom shrnutí jsem jako dneska ukázal, možnosti sdílení do učitelských materiálů, širokou plejádu obsahu, od v rámci přírodních věd, od obsahu pro základní školy až po gymnázia. Viděli jsme paní Bérovou, jak používat desktopovou offline verzi, stejně tak, jak jsme viděli pana Šperla, nebo taky paní Bérovou, stejně jako mě v průběhu celého dnešního webináře, jak používám webovou verzi, online verzi, v webovém prohlížeči. Pak, když byste ti z vás, kteří Korint nemají a vlastně jsou tu dnes, aby se podívali, jak Korint lze používat a zda je to něco, co by vás do vaší třídy zajímalo, tak jenom rychlá informace, že buď si můžete pořídit předplatné, nebo si koupit Korint celoživotně, což ovšem jde pouze v té desktopové verzi, předplatné funguje hlavně pro tu online verzi. A aktuálně, díky tomu, jak s Korintem můžete pracovat a jak s ním můžou pracovat vaši žáci, je možné vlastně si ten Korint pořídit ať už v rámci Národního plánu obnovy, tak v rámci operačního programu JAK, Jan Amos Komenský. Tak a já vlastně ukážu teď jenom super rychlou novou stránku, který jsme pro tyhle ty příležitosti vytvořili na stránce možnosti financování, na stránkách Korintu. Můžete si vlastně přečíst, jakým způsobem ten Korint spadá do požadavků těch operačních programů a co si z toho můžete koupit, ať už brýle pro virtuální nebo rozšířenou realitu, software, což je třeba v tomto případě Korint, nebo obecně jako výukový edukační software. Tady jsou nějaké instrukce, jak na to. Víme, že Národní plán obnovy teďka běží a je potřeba části vlastně těch prostředků utratit už letošní rok. OP, jak Jan Amos Komenský, tam ještě stále probíhá sběr žádostí o ty projekty pro základní školy až do příštího roku. Středním školám to končí ještě na konci listopadu a jsou tu zase nějaké důležité informace, odkazy na ty výzvy, odkazy na důležité dokumenty. Tak to je jenom rychlá informace pro vás, že něco takového jsme teďka dali dohromady v posledních dnech, abychom vám třeba pomohli si ten Korint pořídit a využít ty zdroje, které dneska základní školy v Česku prostě na nákup takovýchto pomůcek pro digitální dovednosti mají. Tak, ukazovali jsme se taky sdílení obsahu s žáky přes studentský přístup a QR kódy. Viděli jsme příklady hlavně prezenční výuky, ale viděli jsme i nějaké asynchronní přístupy, takže rozhodně vhodné i třeba pro kombinovanou výuku. Doufáme, že do distanční výuky se už úplně nevrátíme. Viděli jsme kombinování toho obsahu s učebnicemi nebo pracovními listy. Znova, vy nemusíte učit úplně novým způsobem, ale můžete svou dosavadní výuku obohatit o ten třetí rozměr, když to tak řeknu. Tak, já myslím, že
je čas moji dnešní prezentaci uzavřít. A já teďka předávám slovo těm z vás, kteří měli ještě nějaké otázky. Podívám se teďka do chatu, jestli tam nějaké jsou. Tak, děkujeme i my zpátky za podněty, respektive zpětnou vazbu. Tak, jsou tady reakce na prezentaci pana Šperla a jeho vlastně inspiraci ve volbě učebnic pro CLIL. Tak, a paní Švejdová tady má otázku ohledně licenčního přístupu na vaší škole na Slovensku. Nejsem si úplně jistý, jestli otázce dobře rozumím, ale pokusím se odpovědět. Funguje to tak, že na Slovensku si můžete i tak jako v Česku buď pořídit předplatné na 1 až x let, a nebo zakoupit Corent jednorázově. Jak už jsem říkal, předplatné většinou se váže na tu webovou verzi, celoživotní nákup na tu desktopovou verzi pro Windows, offline verzi. Ceník můžete najít na našich stránkách. Kdyby vás to zajímalo, tak vám ho můžu umístit přímo do chatu, tak tam se můžete podívat, jak je možný si ten Corent pořídit. Snad jsem odpověděl na vaši otázku. Tak, pán Bukuček, môžem? Áno. Možno, že aj na konci, aby som kolegov nezdržiavala, lebo ja mám asi špecifický problém ohľadom tej licencie na Slovensku, kde sme to zakupovali. Ja mám s tým nejaký problém, nedá sa mi nakontaktovať na nich. Kolegov zdržiavať, takže ja by som to chcela s vami vyriešiť kvôli novým študentom a atď. A možno preto ma zaujal aj ten admin. Takže ono je to také, že asi možno individuálne, špecifické. Tak ja by som snáď na konci, keď vybavíme hromadné veci, dobre, že ak by dobre. Si teda chvíľočku zostal so mnou. Jasne, ďakujem. I od toho sú tyhle ty webináře, že môžete sa proste na konci doptať i na nejakú individuálnu vec, takže jakmile skončíme webinář, určite ja zůstanu na dráte, rád na otázku odpovím. Hej, lebo na konferencii som nestretla teraz zastúpenie od vás. Pred covidom vlastne som tam riešila veci a teraz mám nejaký problém, ktorý potrebujem doriešiť a neviem cez koho, takže to určite. Chcem si sem vydiskutovať. Určite, k dispozícii. OK, ďakujem. Tak a ještě předám slovo zpátky do Ostravy. Jestli Eriku nebo paní Bérová byste chtěli, měli nějaký podnět ohledně té virtuální reality? Ano, jo, děkuju. Já jsem právě chtěl, protože ta virtuální realita tady byla zmíněna, je právě super, že i ta aplikace Corent, ta online verze právě podporuje tu virtuální realitu, což je vynikající například pro budoucí mediky nebo veterináře. Jo. Já vím, že třeba vždycky, když prezentuju deváťákům jako naši školu nebo na dní otevřených dveří. Jo, já si tam třeba otevřu kravičku jako ty se všemi těmi vnitřnosti, zvětším si na životní velikost, jo, můžu tam prolézt doslova to srdce a právě už ještě než když jsme měli jenom tu desktopovou verzi té aplikace Corent, tak právě se to velice pochvalovali zejména právě uchazeči o studium medicíny a veteriny a podobně. Pro ně ta aplikace byla obzvlášť teda velkým přínosem. Ale abych se vrátil k té virtuální realitě, tam si myslím, že jako ve výuce nebo to možné využití pro výuku je hodně opomíjené. Co my třeba jako příklad praxe, co my děláme, například zážitkovou výuku, kde vy skutečně můžete v tom virtuálním prostředí ty děcka přenést, ať už se bavíme, můžete je přenést do středověku, do prostřed nějaké bitvy, jo? Existují fakt 360-ková videa, ty jsou právě vynikající pro výuku, zvláště třeba i těch společenských věd. Jo, kdy v dějepise například nějaká taková ta reenactingová společnost, jak dělají rekonstrukce těch bitev, jo, Waterloo, nebo i první, druhá světová válka, jo, jsou fakt vynikající rekonstrukce. Můžete přenést, co jsme třeba použili v dějepise, virtuální prohlídka se Seanem Connerym, jo, v Atenách, teďka myslím Akropole, nebo v nějakém tom, omlouvám se, jo, dějepis nebyl úplně moje silná stránka na Gimplu. A tady právě tam jde i implementovat ta metoda CLIL, jo, protože většinou tady ty 360-ková videa jsou třeba z produkce, já nevím, BBC, jo, nebo vím, že New York Times, myslím, má vlastní 360-kový kanál a
z mé zkušenosti, co jsme právě, co jsem pomáhal paní učitelce s tou virtuální prohlídkou se Seanem Connerym, samozřejmě je tam komentář v angličtině, jo. Takže tím zabiju i dvě mouchy jednou ranou, protože jednak těm dětskám udělám, nebo vlastně tři mouchy, udělám jim strašně záživnou, perfektní hodinu, jo. Za druhé jim to učivo dobře přiblížím a za třetí ještě zase implementuju i tu výuku cizího jazyka do toho dějepisu, což je strašně důležité potom. Takže myslím si, že ta virtuální realita, i ta rozšířená samozřejmě, ale hlavně i ta virtuální realita, že má opravdu ve výuce, myslím si, velkou budoucnost a my teda ty 360-kova videa využíváme celkem často, jo. Ať už teda v těch přírodních vědách, ať už i v těch společenských vědách. A co jsme ještě teda využili, což je super, protože my máme vlastně ten virtuální headset právě od společnosti Corin jsme pořizovali, čili od vás, a stáhli jsme tam třeba aplikaci pro výuku jazyku, jsou to v podstatě takové virtuální konverzace v různých prostředích, jo, je tam normálně počítačem vytvořené, je to jak když hrajete na počítači nějakou hru, jo, z pohledu první osoby, ale ta aplikace, myslím, že Mondly se jmenuje, pracuje i s rozpoznáváním hlasu, jo, tudíž vlastně vy jste tam na hotelové recepci, ta recepční se vás na něco zeptá nebo něco vám řekne a vy můžete normálně svým vlastním hlasem odpovědět, ta aplikace rozpozná, co říkáte a zase třeba vás upozorní, jo, na špatnou vyslovnost, upozorní vás na špatný výraz a tak dále a tak dále. Mm-hmm. Takže ta virtuální realita, mohu za sebe říct, že opravdu bývá často opomíjena nebo často třeba co vidím, tak je spíš využívána na nějaké hraní než na skutečnou výuku, ale i v té výuce má místo a samozřejmě díváme se hodně i do budoucna, poněvadž ještě pořád, když to porovnám třeba jako s klasickým počítačem, ještě pořád není třeba těch aplikací tolik, jo? Není těch výukových videí tolik, ale přibývá to hodně. Je to tak, je toho víc zatím v angličtině, ale ti z vás, kteří prostě se angličtiny nebojí, tak můžou plavat v obrovském oceánu obsahu. Určitě. Já vás tady, pane Bačo, zastavím a v podstatě jenom zmíním, že my určitě plánujeme nějaký specifický webinář na virtuální realitu, na kterém se doufám uvidíme a budeme určitě velmi stát o nějakou ukázku z vaší školy, protože už to není problém, realitou. Pracujete nějakou dobu. Vím, že u pana Šperla třeba, že se na tu virtuální realitu taky zamýšlíte, že to je něco, co by se vám mohlo hodit, tak já vlastně jsem chtěl tady nabídnout trošku inspirace i pro ty z vás, kteří prostě v tuto chvíli třeba neviděli až takový přínos pro výuku nebo neměli ty zdroje financování. Tak proto jsem i chtěl zmínit ten Národní plán obnovy, případně ten nadcházející nebo čerstvě představený operační program Jan Amos Komenský. Dámy a pánové, já vám moc děkuji za váš čas dneska, protože to bylo ne o trošku, ale výrazně delší, než jsem předpokládal. Vidím, že naprostá většina z vás tady stále zůstala a teďka už fakt obětujete svůj čas věnovaný rodinám a případně opravování domácích úkolů. Takže snad jste během dnešního webináře případně udělali nějakou práci. A ještě jednou tedy děkuji. Zmíním, že, nebo zopakuji, že dnešní webinář byl nahráván a tudíž se k vám dostane záznam. Můžete se k čemukoliv znova vrátit. A samozřejmě na e-mail s pozvánkou, anebo na e-mail, ve kterém vám budu posílat výstupy z tohoto webináře. Můžete kdykoliv zareagovat, na cokoliv se zeptat, jakkoliv mě doplnit, jestli něco z toho, co jsme dnes ukazovali, nebylo úplně 100% jasné. Rád to vysvětlím. Pane Šperle, zdravím tedy do Hostivic. Já jsem říkal Hostivic, ale dneska jsem vás slyšel, že ono to je Hostivice teda. Oba ty výrazy jsou možný. Já jsem si tak, když jsem nastoupil sem, tak jsem si myslel, že to je jenom Hostivic, jako do Hostivic, ale je možný i Hostivice. Dobře, tak jsem rád, že jsem udělal nějaké faux pas. Moc děkuji paní učitelce Simoně Bérové a panu Eruku Bačovi z gymnázia Edukanet v Ostravě. Moc díky za váš velký přínos pro dnešní webinář i vám. Taky děkujeme za pozvání. Budeme se těšit. Já taky. My se vidíme na webináři v pondělí, že jo, pro Ostravu.
A děkuji ještě jednou všem účastníkům. Pak, když byste měli nějaké otázky, klidně ještě můžete pokračovat v chatu. Já se k ním vrátím a s paní Švejdovou tedy můžeme dořešit to, co potřebujeme. Mějte se krásný večer.